Gdzie co? Ten domow! Gdzie? Ten domow mój. Gdzie ten spolu wolę? Coś już robi. Gdzie domow mój? Gdzie domow mój? A masz pluser. Was ten blbi. My co to nie żywyć? Śpiewamy himnu. Witam was w zwykłym pykle. Já se prostě nekamarádím s příslušníkama jiných ras. Náš zákon, tvůj zákon, můj zákon, to je jaký? Tak... Nacistický zákon. Jak káže Adolf. Víte, kdo je největší nácek? Žijí! Já vím, že v zájmu rasy bych měl plodit děti, ale... No? A co nejvíc? Ježiš, to jsem nechtěl. Po půl roce jsme spolu snad mohli něco. A jej, to jenom ty zmrve! Dávaj, to bylo krásný. Nevím, asi mi neposlouchala. Já bych si taky zahajoval, no a tak...